Takže čus lidi, dneska vás vítám u nového videa. A dneska mi Muda. Vy vidíte, co jsem. Já taky, ale Míša to neví, že jo? Já taky asi půjdu natáčet video, takže... Ale Míšu až dotočím já. Proč nemůžu točit s tebou? Že mě vadí, jak se překřikujem. Tak to nebudem překřičovat, ale budeme mluvit úplně normálně. Ne, vždycky. natočím já video, potom natočíš ty video. Ale já chci mít video s tebou. Stejně mě zabil. A jak se nebudem překřičovat? Co jmenuješ? Tam jsem mrtvý, ale... Já vím. Takže lidi, teď mi to googlo, jo, dobrý. Jo, takže ty jsi murder? Nejsem. Jo, řekni, že to buglo, ten murder se jakoby zastavil a nemohl jít dopředu. Tak to ale není moje chyba. Říkám potom, když tak vám do videa vždycky napíšu, co jsem, abyste věděli, kdyby se to ještě tu hru moc neovládali. Kámo, já věřím teda Inocentovi, já nevěřím moc tomu Murderovi. Komu ty fandíš? Já už jsem mrtvý. Aha. Jsi murder. Já ne, já jsem mrtvý už. Já jsem byl ubět jako úplně první. Ty ne? Vážně to nemůžu natočit s tebou. No. Proč ti to vadí? Run. Jaro. No. Já vím, že jsem murder. Já vím. Proto jsem kolik her budeš natáčet? asi 5, tak plus minus. Ona mě vítej. Fun running, zabavný běhání. Tak kde mám meč? Já už mám meč. Ty jde. Ty zabiju. Hell. Fun. Tak. Já jsem jenom ubyla holčička. A kdo jsi byl ty? Já byl ten, jak jsi mě zabil před tím chrámem. Já jsem nikoho s chrámem nezabil. Jedině na nějakým keře jsem zabil. Co? To jsi byl ty ten poslední? Jo, byl, kámo. Byl. Já byl Kiri. Jo, toho jsem zabil. Nemám tak asi 3, ne? 3 hry spíš natočím. Aby to nebylo moc dlouhý, se tady podívám, co jsem napsal. Pak mi poslal Bandicap. Jsem ti ukázal video, ještě nevydaný, a ty říkal, že nic nevidíš. Čau. Pauza. Míša, já si jdu. Tady jsme sem zpátky lidi. Ještě 20 sekund, až to začne. Mezi tím si dám babojčku. What the fuck, jak to otevírá? Tálek. Šikovná babovička, šikovná. Já budu mít dneska dort. No ne, já ale jako budu ho jít. Ale ho dělá, víš? Protože máma Jara je trochu zlejší, že jo? Není. Jako to ne, ale když neposloucháš. No. Jo, já robím tomu to stopnu, pak se někdo odpojil a je to zase 50 sekund. Ne, tak 20, když tam bylo 50.
Hejbej se vůbec. Tady se můžeme dostat ven z té lávy. Já bych ten parkour ještě tolikrát dokončil teď za tu chvíli. Jo, a jestli tady na tom Járovém videu dáte několik lajků, tak on určitě pro vás udělá nějaký video, třeba se mnou Bedwars, což jsem slíbil na mém videu, že jo, Járo? No. Měl si říct, jo? Je takový, no, jo, natočím ho, ale určitě ne s takovým trapákem. Good girls go bad. Dobrá babička. Seděla jsem na... No, radši nebudu. Je to červený Batman a Rujan. Fakt? Ne, prosím, ne, Aruja, nepadej. Kam zmizel? On se odpojil. Jako vážně? Cože? Jako vážně se odpojil? Protože on zmizel. Třeba se ne... No, Endipely tady nemůžou být. Kámo, tady jsou dva saxové. Co? Tady jsou dva saxové. Tak. A kde je ten druhý? Ten je už mrtvej. Já viděl jenom to, jak jakoby zabíjí a ono zabil. Sax zabil Saxeho. Tak by bylo vtipný, no. Takový, já jsem sax a nikdo jiný nemůže být sax, protože já jsem sax a sax. Bič. Hele, babovička. Do you like Sax? No! Ale já myslím to jméno. No. Co jiného si myslel ty? Sax? Jméno sax? Nic jiného si nemyslel, jo? No. Tak fajn, prošel si zkouškou. Zkoušel... Zkouškou, jestli nejsem chula. Já najít emerald. Jaký ne. Češi mě tady vyželali. Nevíš, kdo to je? Není to Fruity Fruit? Nevím. Je to Fruity Fruit, podle mě. Je pičo. Je to Fruity Fruit. Jupi, zabil jsem ho. Zabij Fruityho Fruita. Prostě mi to neřekneš, že to ty. Tak já myslel, že jsi ten Google. Ne. Tak já řekl, je to Fruity Fruit, tak si řekl, nech mě, to jsem já. Já jsem myslel, že ty jsi ten, jak po něm jde se mnou. Tak lidi. To je konec dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Tak se podíváme, jak je dlouhý. 8 minut, to by tak šlo. A čus.